15 nejlepších žáků obou základních škol přijala v obřadní síni radnice starostka města. Sbor dobrovolných hasičů na Pajedla uspořádal pro žáky základních škol Den dětí. Nespočet různorodých vystoupení zhlédlo publikum při tradičním zábavném programu Matýskovo zvonění. Družstvo z kroužku Dopravák se v soutěži mladých cyklistů probojovalo do celostátního kola. Dobrý den, vítám vás u dnešního vysílání kabelové televize s datem 15. června. 15 nejlepších žáků z první a druhé základní školy bylo oceněno starostkou města v obřadní síni radnice. Nejlepší žáci první i druhé základní školy na Pajedla se sešli v obřadní síni na Pajedelské radnice, kde je uvítala starostka města Irena Brabcová. V jejich slovech zaznělo uznání všem přítomným žákům za jejich píly a příkladné chování. Matrikářka městského úřadu Lenka Obdržálková následně vyzvala recitátorku Štěpánku Janíkovou z první základní školy a dvě klavíristky, slečny Šimoníkovou a Vanderkovou z druhé základní školy, aby přítomným předvedli malý kulturní program. Nejlepší žáci byli prostřednictvím učitelek obou základních škol představeni starostce města, která byla také seznámena s úspěchy a oceněními, jež tito žáci získali při studiu či soutěžích i volnočasových aktivitách. Po zapsání se do pamětní knihy byli žáci obdarováni pamětním listem a dárky. Z první základní školy bylo paní starostce představeno 5 žáků, a to Jaroslav Zimák ze 6. A, Marie Gieslová z 8. B, Alžběta Janevská z 9. A, Aneška Janíková z 9. A a Veronika Kozáková z 9. A. Z druhé základní školy pak bylo představeno 10 žáků. Dan Otradovec z 5. B, Matěj Skula z 5. B, Boris Peška z 6. A, Svatopluk Solecký ze 7. A, Natálie Novotná ze 7. B, Michaela Švancerová z 8. B, Tomáš Macků z 8. A, Eliška Hádalová z 8. A, Jakub Šidlík z 9. A a Filip Šlíma z 9. B. Slavnostního přijetí nejlepších žáků v obřadní síni radnice, které je uznáním pro vzorné, snaživé, aktivní a úspěšné žáky, i motivačním podnětem pro jejich spolužáky byli přítomní ředitelka první základní školy Dana Pospíšilová a ředitel druhé základní školy Miroslav Veselý. Ani v letošním roce nechyběla tradiční beseda žáků s paní starostkou o dění a novinkách ve městě. Při němž čekalo na všechny přítomné překvapení v podobě pozvání od starostky města Ireny Brabcové do její pracovny, kde mohli žáci zhlédnout model jednoho z návrhů budoucího krytého bazénu v Napajedlích. Slavnostní akt byl zakončen focením společné fotografie, která bude zdobit alba úspěšných žáků. Sbor dobrovolných hasičů z Napajedel uspořádal den plný zábavy u příležitosti Dne dětí. Celou akci ke dní dětí zahájila vedoucí kolektivu mladých hasičů Napajedla Alena Škopíková spolu se Zdeňkem Hradilem, členem sboru dobrovolných hasičů Napajedla. Pro děti mateřských a základních škol bylo dobrovolnými hasiči připraveno nejprve několik ukázek z činnosti mladých hasičů, a to například hašení hořícího domku. Tak vidíte, mladé hasiče z Napajedel. První musím ochladit budovu a poté pomalinky hlída ochlazovat, až se nám budova. Další ukázka patřila štafetě pro pětičlenný tým mladých hasičů.
napojí, položí a musí se vrátit. Tahle disciplína se měří na čas. Tak, druhá dvojce, první musí otevnout kužel, poté vezme proudnici a na čas se musí smotat hadice. Děti si mohly následně vyzkoušet práci s hasícím přístrojem, kdy proudem vody srážely plechovky. Z fotoalb a od členky sboru Boženy Pastorčákové se dozvěděli, kde všude hasiči pomáhali a zachraňovali, jakých soutěží se zúčastnili. Prohlédli si také, kolik cen, medailí a pohárů v soutěžích získali a kdo všechno a v jakých uniformách byli členy hasičského sboru od jeho založení. Dále si žáci škol vyzkoušeli za pomoci a rady Ivety Maniakové připojit hubici na hadici a jak je lehké i těžké správně rozvinout či smotat hadici. Dvě vedro, že? To vyzkoušeli. Dívejte se, jak je to jde. Ušená to závodnice. Na jiném stanovišti si vyzkoušeli usednout do hasičského auta a od Petra Škopíka, velitele jednotky sboru dobrovolných hasičů na Pajedla, se dozvěděli, co všechno patří k výbavě hasičské cisterny a jak funguje. Na stanovišti u Aničky Maniakové si zase zkusili uvázat jeden z uzlů, který mladí hasiči váží při soutěžích na čas. Cílem těchto akcí, při nich je dětem k dispozici hned několik členů sboru, je přiblížit práci a poslání dobrovolných hasičů a také naděje, že některé z dětí tato činnost zaujme natolik, aby se do sboru přihlásili a aktivně se účastnili soutěží a později i zásahů při záchraně lidí a majetku. Letos nově na nádvoří kláštera se konalo Matýskovo zvonění, kterým Dům dětí a mládeže zakončil školní rok. Při Matýskově zvonění vystoupily desítky kroužků, které Dům dětí a mládeže nabízí veřejnosti k aktivnímu využití volného času dětí a mládeže. V plejádě žánru se divákům představily stovky dětí, od těch nejmenších batolátek s maminkami, přes předškoláčky, až po žáky prvního a druhého stupně základních škol. Samotný program, který se letos pomyslně odehrával u balení velkého kufru před odjezdem na prázdniny, byl plný tance, zpěvu, pohybu a hudby. S přibývajícím věkem dětí a dobou, po kterou navštěvují své oblíbené kroužky, mohli diváci ohodnotit rostoucí sebevědomí mladých umělců i kvalitu předvedených vystoupení. Mnohé kroužky si ze soutěží, kterých se během školního roku účastní, přivážejí ocenění z medailových pozic. Vedoucí jednotlivých kroužků, které jsou buď nové, obnovené nebo známé již z dřívějších let, se snaží dětem přinášet stále nové a originální nápady, ve kterých se mohou všichni spolu vydovádět a hlavně spolu zažít společné zážitky při nácviku vystoupení. Závěr bohatého programu, který se letos nově uskutečnil na nádvoří nového kláštera, byl zakončen oblíbenou písní Matýskovo zvonění. Jak mohli diváci vidět, aktivit a využití mají děti v Matýsku opravdu hodně. Některé děti mohlo publikum dokonce v průběhu programu vidět hned několikrát, a to v různých, žánrově odlišných či podobných kroužcích. Všechna vystoupení však měla stejného jmenovatele, nadšení pro danou zálibu, které stršelo z dětí i pracovníků a dobrovolníků Domu dětí a mládeže Matýsek. Kroužek mladých cyklistů působící na druhé základní škole se těší ze svých velkých úspěchů a vysoké úrovně, které dosahují na soutěžích. Kroužku dopravák se pod vedením pana učitele Michala Marka věnují žáci 4. až 9. ročníku. Obsahem tohoto zájmového útvaru je pečlivá příprava na jednotlivé disciplíny dopravní soutěže mladých cyklistů, a to v teoretické části znalostí i praktických dovednostech. My se tady prakticky celý rok připravujeme především na dopravní soutěž, která se jezdí ve dvou kategoriích, a to v mladší kategorii pro děti od 10 do 12 let a ve starší kategorii od 13 až do 16 let. V rámci téhle soutěže je potřeba zvládnout asi 5 disciplín, od krajského kola 5 do krajského 4. Tu první disciplínu nebo jednu z nich můžete vidět za mnou, to je jízda zručnosti, která je asi nejobtížnější disciplínou a která asi nejvíc potom rozhoduje o konečném pořadí, o vítězi každého, prakticky každého kola, které se pořádá.
Nám se podařilo už 3 roky po sobě postoupit do republikového finále. Museli jsme se tam probojovat přes oblastní, okresní a krajské kolo. V tom krajském kole jsme v podstatě s obrovským náskokem vyhráli a moc se těšíme, protože v té mladší kategorii je šance postoupit i do evropského finále, které se letos koná v Maďarsku. To je takový jeden z mých snů, někdy tu republiku vyhrát, anebo aspoň skončit na bedně, protože zatím se nám podařilo maximálně 5. místo. Jak je to vlastně na té celostátní úrovni? V jaké konkurenci soutěžíte a pokolikáte vlastně už jste se zúčastnili? My se účastníme celostátního kola, tuším už po 5. Tam už je konkurence obrovská, v podstatě 14 krajů, zde má nejlepší týmy, ať už v mladší nebo ve starší kategorii. Pravdou je, že už pojem Napajedla nebo město Napajedla je tam známé díky té častější účasti. Není jednoduché to vyhrát v žádném případě, protože tomu opravdu musíte věnovat spoustu času i nad rámec jakoby běžné výuky a pokud chcete uspět. Nám se to daří, myslím si, důkazem je i to, že teď byla vydaná čerstvě brožura, která bude distribuována do všech škol v České republice, která má propagovat dopravní výchovu, nebo tady tu dopravní soutěž. Mám tam i svůj vlastní příspěvek a dokonce tam máme vyfocenou i naši žákyni při jízdě zručnosti, tak to mě udělalo obrovskou radost. Hodnotí se celé týmy, nebo třeba se potom vypíchne i nějaký jednotlivec? Hodnotí se celé týmy samozřejmě a také se hodnotí zvlášť každý jednotlivec. Zvlášť dívka, zvlášť chlapec. V každé kategorii ten jednotlivec může získat potom svoje vlastní nové kolo. Děti se v dopravní soutěži neobejdou bez znalostí dopravních značek, řešení křižovatek či vyhlášky obecně. Musí znát správnou odpověď na 357 otázek, které jsou obsaženy v 30 testech, ze kterých při soutěži náhodně vybírá počítač. Děti sem dochází týdně a v době jara nebo v době, kdy už vrcholí jakoby ta soutěžní sezóna, tak docházejí i častěji, ale tam už si vybírám potom ty nejlepší z nejlepších a ty, se kterými potom uvažuju právě účastnice soutěže. Děti mají vlastní kola nebo jsou tady nějaké erární? Mají pokud možno vlastní kola, hlavně ti místní mohou přijet, když je pěkné počasí, na svém vlastním kole, ale právě pro přespolní nebo ty, co dojíždějí sem třeba ze Spítihněvy nebo z jiných okolních obcí, tak pro ty tady máme k dispozici celkem 4 kola, 3 menší, 1 větší, takže i na tyhle se dostane a můžou plnohodnotně trénovat. Kolik jich bývá v tom soutěžním družstvu? Je to různé nebo je to přesně dané? V pravidlech je přesně dané, že družstvo tvoří 2 chlapci a 2 dívky, vždycky v daném věku. Letošní rok byl pro napajedelské soutěžní týmy dopraváku úspěšný. Podařilo se jim totiž v dopravní soutěži mladých cyklistů postoupit přes oblastní, okresní a krajská kola až do celostátního finále, které je v době našeho natáčení teprve čekalo. Jak dlouho vlastně tady ten kroužek provozujete? Tak začali jsme ve 4. třídě. Od začátku 4. třídy. A co je na tom nejtěžší? Tak asi jízda zručnosti. A baví vás to? Jo. Když jdete do té soutěže, jak často se třeba připravujete, nebo co tomu všemu věnujete? Tak trénujeme doma třeba testy a pak s panem učitelem ještě trénujeme i třeba místo hudebky nebo časopl. A když jezdíte tu jízdu zručnosti, mohla bys ji třeba trošku popsat, co tam vlastně všechno musíte zvládat? Jsou tady různé druhy slalomů a třeba přenesení míčku přes šikmé prkno. A máme tady i puky a je tady vlastně i káča, jízda v kruhu. Kolejnice anebo hrbole. Co si mám pod těma hrbolama představit? No, takže jsou to vlastně 2 takové desky, na kterých jsou vlastně takové kopečky a vlastně se to musí přejet. Jak je to náročné třeba v té republice, kam se chystáte? No, já jsem tam ještě nebyla. Tak já si to tam většinou jdu, jako když jsem tam byla, tak jsem to tam šla hlavně užít a bylo to dobré. A jaký je tady kolektiv těch dětí kolem vás? Jo, tak je to super kolektiv. Děti z kroužku dopravák v čele s učitelem Michalem Markem si užívají každou soutěž, protože je dopravák moc baví. A jak sami uvedli, i když postoupili do republikového finále a reprezentují Zlínský kraj, je to hlavně město Napajedla, jehož název nejvíce zaznívá napříč celou soutěží. Čili reprezentují především obec a školu, kde trénují. Zpráva o mladých cyklistech zakončila dnešní vysílání.
Přeji vám krásné prožití slunečných dnů a příště na viděnou.